Takže je to vlastně malý jo, stripsík. A dneska jsem tu. On tu žene svoje hodinky prostě. A dneska jsem tu. Ano. Hrajeme hru Plasma Burst 2. Taká pičovina, ale nevadí, to si prováhrám. Ta pičovina, ale to si prováhrám. No. Mať hetku, tak nám už dáte dislike. Ježiš, já jsem nevíc. Mať hetku. Mať webku. Ano. Presne. No. Daj si to dole z tej hudby. No. Madness! Ale ne, to nejdeme hrát. Takže jdeme Hard, nebo si profesionál. Jasně. Takže ano, live kapsul. Máme tu zbraně pištolku, samopal Pumping! a takovou mega dobrou věc. Nevím na co je, ale asi My chceme mega dobrou věc. takže meče. Super. Tak už tam prvé 2 smrtě. Alien Rifle. Usporation Solidaire. Tak já si to budu mini jakože sniper. A tam už bude boj. Hej, nehejtujte ho, protože já hovorím po slovensky. Já se snažím hovorit po slovensky. Víš. Pojď. A jakože já jsem to věděl. No nevadí. Vylez a vylez. A zabiju tě mečama, tyha. Jau! Tu máš. Jestli táto lama tam toho borca zabije vůbec, tak je borec. Tam můžu aj takto zebrat věc. Wow! Cčkem. A dělej s mečama, to vypadá úplně mega dobře. Žužo! Podívej, s mečama. Žužo! Můžu vybrat člověka, to je škoda. Si dám do ruky můj sapík. Au, to je debil. A já můžu aj simulovat smrť. Jakože oni s tebou počítají. Ty vole! Obláky. To by počítali, tak to musím jinak využívat, chlape. Počítají to? Ne. Jo. Tady bude myslet, že někde dron, kterého se dost bojím. Ne, oni jich zničili! Haha, oni si zničili vlastních dronů. Debili. Máš to Se bojíš dronů. No, oni jsou silný hrozně. Haha, jo, zabili. To lámy. To jsou borci, díky chlapci. Teďka není jen tam hore něco, tam se vždycky chce podívat. Víš, víš, co by se k tomuto hodilo? No. Je tam rým a tak napadlo. No. Tak je ta písnička, že Možno. Tak continue. Level 2, prekvapivo. Easy. Potom tady už je víc je toho bojovníčka. Usporation Solidaire. Tak ty jdeš do prdele, ale. To nedáš na nahrávání. Co? To nedáš na nahrávání. Proč ne? Nebo ne, Jedni do toho. Jedni do toho! Debil. Ty vole, ani jsem nedolezl. Počkej, já se beru moje mečíky. A já tady všechny vykukat. hej, můj takto spravíme si menšiu hru, hej. Já můžu odrazit. Čo je podle teba tvoje najsledčovanější video, jako čo je také na video? Aha. Kamo, určitě, že já můžu odrazit náboj. Dobrý tě odpovědaj. Možno. Já odrazím náboj. Ale Hej, odpovědaj mi. ano, ale já tam bojím, že se hernu. Tak ticho budu, jo. Ale takže ne. Nezhebnem. Zhebne. Profesionál. Lama. Proč to hraješ na easy? Lebo a Gogo je profesionál a hrává na easy. To jsem pozornil. Však to hrává na easy. Ne, na mapu, ne, na easy. Ale keď ty závody, jedničku. Tak, tady keď zmačknete Ečko, tak se vám toto spustí a půjde se výťah s 2 hajzlama. Tedy já... Vyruješ. Proč? Haj! Sorry. Ale ne. Jo, to co bylo? Ty vole, ale... Fulekel. Jakože já nepotřebuji 2 hajzle na to, aby jsem se jedenkrát vysedl. Takže já nejsem nějaký výdat, že prostě jedenkrát se vysedem, dobré, zahodíme to. Au. No já tady jdu i... i... Ej, cigán, jaký jsi, jsem náša tady debil hop. Je to rasista. Proč já? Prosím. Jasně. Je to nějaký hajzlík, si myslí, že... Ale odpovědaj mi, čo je tohle tvoje najsnačkovější video? Najsnačkové YouTube, vole. Prvé asi. Moje úplně prvé, věk 19 sekundové. No. Tak já se budu snažit To jsem vyskákat. zapomílil. Se budu snažit vyskákat po těch stěnách. Hej, to co je, to jaký cheating? Buď rád, že si to ještě, že já jsem to mohl po nahrávání. No vidíš. Já jsem potom začal větnat.
No tak dámy a páni, toto je hrozně těžká věc. Alebo je ľahká, ale já to... Vec! Já jsem to dal na druhýkrát, no jsem pro... Vex! Jo, Vex, přesně tak. Ale počkej, Vex není úplně nahoře. Já tady můžu takto nádherně plávat ve vodičce. Ale ve Vexu pláváš o moc horší. Hej, on se skočil ten hajzl. Cigáň. Ale já jsem ve vodě strašně moc silný. Skačte! Ne prostě jak Mičo, GTAčku. Petke, prostě ne. Prostě on se zjistí, jeho sestra, ne? Jeho dcera. Já, Prostě, jo. Tam má jaký šalom. Tak continue a jdeme na Mission 3, která už je trošku. Já jsem už zkoušela i Plasma Burst 3, ale to byla vlastně dvojka. Kdyby si Ale... počuláky od Fight jsem dneska dělal prý školy povídačkám. No jaký? Počkat, Nebo hej, já, jeden chalan, mačknem. jeden, Jožo, no vieš, No. On povedal takým babám pred školou, že vy nám teraz dáte tých 40 €, co ste nás slúbili. A oni, že my ti dáme tak 1 cent a já, že nesnažte sa kurviť. Tak. Aj cigáni. Rasista, dislike. Ty tvoji, že cikáni, tak to není rasismus. Wow. In the water. Já jsem nechtěl levý. On je levý jak Andrej Kolínek. Levý jak Andrej Kolínek. To budu často používat. Jo. No. Jak já často používám žužo. To si budu. Jeho boha. Další cikáni, no tak to už jdem na ostro, baby. A tady rozmlátím šermím. Ty to žužo. Dorítě se bojím. Ne, nedoručte mi nic, prosím. Jež, on má raketomet. Jo, Takže asi vidí sketch a na konci bude asi hlasování. ano. Či máme, no to máme, budeme hovoriť. To radši ne, no bo to ještě je hrozně velké překvapení. Level 4. Hej, to už taky asi oplatí. Drone! Taky oplatí zákon. Jo, to je lehké. Podívejte, dámy a páni, v tom sketchi budeme já, Xter, Semi a Stapstep. Stapstep je... Do piči, co to je? Počkajte, já vám povím vlastně, jako to vyvíjá. What the fuck? Headshouter, šátky a potom Stapstep bije. Ano. Do piči, co to je? Do piči, co to je? Nic moc. Ticho tam, však mě to zabije. Já jsem to zabil. To je profesionál, to já. Všetci víme. Já se to nepredírám přes všecko. Boha, já tu killím jak profesionál pravý. Na easy. Na easy, ano, přesně. Tak ta hra je sama. Ježiš, má jen tu sniperku, no tak to jde, aby se za... Já mám raketomet! Já jsem získal raketomet. Já mám... Žužo. Jo, hop! Ježišmarja. Bum! Ty jsi debil. Neusíraj si v mojich videách. To nebylo počuť. Já jsem na tichu. Je, make 40 headshots. Já jsem teraz headshoter. Make 40 headshotů. Jo. Ne, bude já pomalý, tak za minutku ukončovat video. Udělám zase takovou elektrickou hovadinu, tak to je tady. Protože točí cez nekúpený bandicam, takže... Jo. Natiaľ ešte na to nemám peniaze. Kill 100 enemies. Za chvíli Víte, jako YouTube money rovná se no money, takže... to chcete neopat. No tak dámy a páni, my si ještě koupíme trošku ganíček. Ja sa tak teším, keď dá toto video už do ryti, keď to prestaneme počať. Ale vy neviete prečo, ani to nemusíte vedieť. Že? Dobrý paní, se mlučím. Tak pozdrav, Zezgrc a bang. a bum. A ty hajzle.